Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této, doufáme, že poměrně, že to oceníte tady tu novou sérii. A co to je za sérii? Můžeš nám to taky nějak popsat? Tak tu vlastně toto bude taká super soutěž. O to, kdo postaví nejkrajší dom. No a diváci o tom rozhodnou. Potom si budu mohli s námi zahrať ty, no ten vítěz. Jo, protože se mi teďka poslední asi zhruba 2 měsíce začaly hodně hromadit komentáře a soukromí zprávy o tom, že si někdo chce s náma natočit video, takže jsme se rozhodli, že jsme založíme novej Bookit server, jsme tady teďka kousíček od spawnu, bo my jsme tam na tom travnatým kopci za náma, takže je to klasický Bookit server přes Hamači a já vám teďka přečtu, co jsme tady se Zekrem zatím vymysleli. Před chvilkou jsme dotočili ten Skyblock. Skybock. Čili, aby jsme věděli, když jsme tady tu sérii založili, čili založili jsme ji v sobotu 7. března zhruba ve 4 hodiny odpoledne. Teď je čtvrt na 5. Lofas. Lofas. Maďarský lofas. Já víš, co to je. No nevím, no. Pak to muset najít, až dotočíme. Já ti to najdem. Ne, to nemusíš, tak já to už tak teďka přečtu, jo? Mm-hmm. Takže sepsali jsme si teďka tady na papír různý pravidla a nějaký úvod k tomu. Takže jak už říkal Zekir, tak každý tady postaví nějakou stavbu, jejíž screeny, popřípadně video nebo videa, to je na tom daným člověku, mi pošle na e-mail. E-mail, na který mi to budete posílat, budete mít v popisku videa. Takže, jak to je dál. Poté jej vybereme a tu samou budovu postaví na našem Bookit serveru, což je tady. A podmínka je, že ten dotyčný musí mít Skype nebo TeamSpeak. Povedlo se mi včera zprovoznit TeamSpeak, takže klidně můžeme i přes TeamSpeak, ale radši ten Skype. Radši ten Skype. No tak to je jedno. Nebo no, spíš radši ten Skype, ale to je jedno, co bude to mít. Buď to TeamSpeak nebo Skype. A potom diváci po zveřejnění videa budou hlasovat o nejlepší stavbu, kterou tady kdokoliv postavil a ten dotyčný si s námi zahraje třeba 1-2 díly na naší Let's Build sérii. A tak mi to našlo. A teďka určitě to, co vás všechny zajímá, jaký jsou pravidla, takže když dotyčný bude dělat jednou problémy, tak dostane kick. A když bude dělat vícekrát problémy, popřípadně opakovaný problémy, tak ho prostě dáme mu ban IP a prostě už se sem nikdy nepřipojí. Žáno. Umino bankoro. Já ti mám bankoro. Takže, druhý pravidlo. Žádné hacky, čili to znamená žádný mody různý tady, který by to nějak ovlivňovali, nebo který by způsobovali, že mi tady ten server bude padat. To bych vás hrnal. Takže, Optifine a Too Many Items možná. No. Jo, to jo. Too Many Items popřípadě, jestli chcete ještě minimapku nějakou, pokud máte. Takže, pak třetí pravidlo, že musí ten dotyčný postavit tu samou stavbu, kterou mě pošle buď to v těch screenech nebo na tom videu, že to již to nějak nestáhne, což je čtvrtý pravidlo, že prostě nebudete ty stavby stahovat, ale budete vyloženě z vaší fantazie. Ono to pak i bude poznat, jestli se to stáhne, když potom se nebudete vědět rady, nebo jestli tady prostě budete mít. Žána Zekina. Co? Žáno. Co? No, že prostě to potom poznáme, jestli tyhle dotyčný tu stavbu stáhnou nebo ne. No, potom... Tak OK, já jsem říkal, že si to potom najdu. Takže za páté negrifovat, takže prostě nebudete ničit cizí stavby, budete prostě ohleduplný. Jak to urobí, z jaký přijde vypláska a daban. No, jasně. Alebo první kick. Teďka on dá. Výhrozné. Pokud načapeme někoho, že bude grifovat, tak prostě dostane automaticky ban IP. Dobre. Takže za šesté, neurážet a nenadávat, takže to znamená chovat se aspoň trošku inteligentně a přiměřeně ke svému věku. Věk není omezený, ani není omezený, jestli musíte mít origo nebo ne, ale prostě chovejte se aspoň trošku slušně, jako lidi. Žáno. A poslední pravidlo, chovat se slušně, co jsem vlastně teďka řekl. Takže to bylo asi tak zhruba všechno, pravděpodobně pokud ještě vymyslíme nějaký pravidlo, tak já vám ho napíšu do popisku videa, že se nám určitě podívejte a to bylo asi pro tuto chvíli všechno, my se s váma loučíme a doufáme, že se brzo někdo přihlásí, že ano? No,
Takže my se s váma loučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.